Ahojte krásky, vítám vás u Černovýho Monthly Favorites. Zase tady mám pár oblíbenců, který vám chci ukázat a který jsem tenhle minulý měsíc teda měla v oblibě. A jako první vám teda ukážu tady ten sprcháč od Palmolive. Je s vůní... Nějaký kytky. Aha. Jaký kytky? Vám řeknu hned. Až to zjistím. Květ mučenky. Nevím, jak voní mučenka, ale... Jestli voní jako ten sprcháč, tak voní nádherně, že to je tak sladká... Ježiš. bublinka. Taková sladká vůně, nevím, mě to připomíná i trochu jako ovoce. Je to taková, jak když ovocná vůně, taková strašně sladká, letní, nádherná vůně. Já jsem ho teda sehnala v drogerii Teta v akci, já nevím, za 60 korun. Já nevím, nevím, fakt nevím. Takhle vypadá, má takový oranžový kryt. Víčko. Krásně voní, fakt nádherně. Jako další, tady mám tady ty odličovací tyčinky od Bell. Jsou to tady tyhle, je jich tam kolik? 75, jo. Protože jich je 75. Je to prostě, na jedné straně je to takhle namočený v oleji a na druhé straně je to normálně prostě čistý. Já si s tím doodličuju vždycky, když si dávám černou tušku na waterline, tak to s tímhletím dočistím, utřu tím vlastně tím druhým koncem, krásně to doodličí a pak už jenom použiju normálně ještě přes to micelárku od Garnier. Kurňa, mi to nejde zavřít. Pak tady mám, ježiš, mě z toho teče voda. Pak tady mám odličovací pěnu od Alverde. Je to tady tahleta s vůní jabka a limetky. Je to nějaký tři v jednom, nebo já nevím, co to je. Jo, no, prostě odličuju se s tím teďka místo toho odličovače od Garnier, toho gelu. Je to docela vyrovnaný, to odličování s tímhle i tam s tím. Tam to bylo možná trošku lepší, ale tady to nádherně voní. Jabko, krásná sladká vůně. Prostě taková svěží. Má to takovýhle aplikátor. Nebudu vám to asi ukazovat, protože už tady nemám nějakam utřít. Možná jo. Tak prostě takhle se z toho udělá takováhle. Prostě to zaštěrchá a mě to teďka vůbec nejde jako zmáčknu, že? A teď to mám v botě. Fajn. Takže takhle takováhle pěna. Krásně odličuje a bezva. Skvělý. Jelikož je teplo, tak potřebuju teda nějaký deodoranty a teďka mám jich teda nějakou zásobu, protože jsem vyhrála v giveaway nějaký takovou tu sadu, jak to nedělá fleky na 100 barvách, tak to ten voda. Ještě na to budu dělat článek. A až to pořádně vyzkouším, nebo jako už to mám víceméně vyzkoušený, takže už vlastně můžu psát, takže napíšu článek. No a mým oblíbencem teda za minulý měsíc byl tady tenhle ten deo stick, já nevím, jak se tomu tady ty prostě ty vysouvací od Garnier. Strašně krásně voní, čistě a i když takhle prostě zvednu třeba ruce, tak to ještě chvilku cítím, nebo nějakou dobu, než to zase musím aplikovat znova, jako tady píšu 48 hodin, jakože by to mělo, no to ne. Ale je to fakt dobrý, krásně to voní. Levný. Dál, teďka jsem si oblíbila asi poprvé, protože já nevím, mě to nesedlo loni, nebo když jsem si to pořizovala, už fakt nevím, je to dávno. Je to tady tohleto duo tvářenka a bronzer od Elfu. Krásný balení. A je to teda v tom nejsvětlejším odstínu, což teda jako nevypadá. Je to v odstínu, nevím, St. Lucia možná, nebo tak něco. Tvářenka je krásná, tu používám. A teďka jsem si nově navykla právě používat i ten bronzer, do kterého fakt on je tak nehorázně pigmentovaný. Takhle to není poznat, jakože je pigmentovaný, ale fakt on jako je hodně pigmentovaný. Takže stačí fakt úplně, vždycky je to jenom takhle lehce ťuknu, trošku to otřuju o zápěstí a teprve potom nanesu na tváře. Dneska teda nejsem naličena vůbec, takže se omlouvám, jestli se mi trošku lekáte, ale mě se v tom vedru fakt nechce líčit. No, takže stačí fakt jenom trošička a lysní kosti, fakt ta barvička je pěkná, když není takhle sitá a tomu zase čuchám. No a ta tvářenka, tu vám teda taky ukážu.
Ne, není moc, ta zase je pro změnu pigmentová docela málo, takže ty nanáším víc a má v sobě takový zlatý třpitky. Ale fakt jinak pěkný. Vám to ještě ukážu zblízka. Jinak fakt pěkný. I ten bronzer je teda trošku třpitivý. Taky má zlatý třpitky, což mi teda na léto nějak jako nevadí. No, dál tady mám tvářenku od Essence, tady z té kolekce Cookies and Cream Blush. Je to teda v odstínu Cake Pop Dead Stop. Je to taková nádherná růžovo-korálová barvička. Zase stačí úplně lehce ťuknout, zase trošku otřu zápěstí, jelikož je to fakt pigmentovaný jako prase. A teprve potom nanesu na tváře a je to nádherná barvička. Pigmentace teda fakt jak blázen, jo. Nádherně se leskne, má nádherný šimr, úplně jemný, ale fakt nádherný. Jo, je to vidět, to vypadá jak krémový, není to krémový, je to zapečený, fakt nádherný. Krásná. A pak tady mám řasenku od Umi, je to tady ta Long Lash Mascara, tady ta černá. Má takovej kartáček ve tvaru lehce přisýpací hodin, ne takových těch jako fakt brutálních, ale jen takový náznak. Řasy docela jako dobře, proč se trošku slepuje občas, ale jinak mám teďka oblíbenou, nevím, používám teďka každý den a jako ne, není úplně nejlepší, lepší byla ta od Umy, ta taková ta žlutá, nevím, co to bylo, jak se to jmenovalo, nevím, Wow Lash Mascara, tak tohle je trošku horší, ale jinak pořád dobrá a dělala jsem na ní teďka recenzi, takže vám dám odkaz, jestli se nezapomenu, dám vám odkaz pod video. No a poslední, tady mám korektor od Alverde. Všichni se mě ptáte, jestli je to stejný nebo horší, nebo jakýkoliv než ten camouflage cream od Catrice. Já vám to neřeknu, protože ten camouflage cream nemám, jelikož tady nikde prostě v okolí Catrice neprodávají, což mě teda docela mrzí. Bohužel s tím nic nenadělám. Jinak bych ten camouflage cream taky docela jako chtěla vyzkoušet, ale bohužel. Jinak tady je teda, tohle mám v odstínu 20 Ivory. Je to takovejhle korektor. Je tam toho docela málo, asi. Teď mi to trošku začalo roztíkat, jak je tady hits. Jako brutálně, jako hodně se mi to začalo roztíkat. Jo, je světlonkej. Kreje docela průměrně, ale jako docela dobře. Bych i řekla, že docela dobře kreje. A ty jako ty pupínky nějaký, to fakt zakreje kruhy pod očima. Jako, mně se právě jako líbí, je superové, jenom trošku smrdí. Tak jak mají ty přírodní produkty, jak mě to trošku smrdí, no. Ale jinak zakryje dobře a taky na něj si udělám ještě samostatnou recenzi, abyste viděli, jak třeba kryje a tak. No a tohle je teda celý video, doufám, že se vám nějaký produkty třeba líbily, že si je taky koupíte. A já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně, příště ahoj!